A my se pojďme podívat na dnešního prvního šampiona. Prosím. I see the girl I wanna be riding bareback carefree along the shore. If only... Já mám šampionu rovnou 4,5, tak začnu rovnou tím nejstarším, jmenuje se Cookie. Po něm jsem si pořídila Sofinku, to je taková ta velká bílá. Třetí, to je ten nejmenší, šetlandský poník, říkáme mu Zoukáček. Čtvrtý je moje Furioso kobylka Shaylee. A pátý, ten kuň, který to vlastně uzavřel, celý ten kruh těch mých šampionů, je Lusitano a mne se Naruto. Já pro ně chci být přítel, na kterého se těší, aby je to bavilo se mnou, aby se mnou trávili rádi ten čas. A tady toto všechno mi vytváří takové, jak se říká, nepopsatelné emoce, které člověk musí prostě sám zažít. Protože já neznám lepšího pocitu, než když se rozběhnu a vím, že to stádo těch 5 koní za mnou běží. A to je pro mě neskutečný pocit lásky, velkého štěstí. Dokážu s nimi pracovat se všemi najednou. Miluju ten pocit, kdy jim ukážu, oni si kolem mě lehnou. A jelikož se nevejdeme do studia vlastně všichni, tak svého šampiona jsem zvolila toho nejmenšího. Zouky vlastně je výjimečný právě i svou povahou. On je velice inteligentní, strašně chytrý. A jelikož se Zoukáčkem věřím, že mám krásný vztah a zažili jsme se spolu opravdu hodně, tak věřím, že i v tom studiu nesklame a že ukáže, co bude moct. A kdyby ne, já to nevidím jako nějaký sport, že bych se někam hnala, že bych na něho chtěla tlačit. Já sama jsem zvědavá, co dokáže předvést a hlavně, aby jsme si to oba dva užili. Ať už je to člověk nebo zvíře, úplně každý je šampion, protože to chce neskutečnou odvahu a hlavně to chce mít velkou vášeň ve svém srdci, abyste mohli předvést to, co tolik milujete. Tak na Janu se těším moc, protože to je naprosto obdivuhodný vycvičit. Ty jsi dojatá, Páče, trošku? Jo, protože víš co, jako když někdo dělá drezuru a skáče a tohle, tak to je samozřejmě jako, jako úžasný skills prostě, ale když někdo umí s těma koněma pracovat ze země, to je prostě, jako za mě je to fakt neuvěřitelné. Takhle velký zvířata a hlavně tolik zvířat, to je za mě obdivuhodný. A já samozřejmě vím, že Patrici ve skutečnosti dojela ta písnička, protože prožila romantický příběh někde u moře právě. Proč mi to kazí, že ale, jsem jako ale je to pravda, citlivá osoba. Je to pravda, já jsem se trochu přidojal, protože Přidojal. Právě protože se mi líbí vlastně, jak se zrcadlí ta povaha těch zvířat a těch lidí sama v sobě. A mně připadala ta paní teda úžasná. Takže to, za to jsem se trošku přidojal. Takže vidíš to, dostalo to i hloubku. Ano. Po medailonku, který jsme viděli před pár minutama, se bojím, že vsadíte skoro všechno, protože poník vás opravdu zaujal, vidíte. Tak vsadíme si, jestli Zoukáček zvládne sérii povelu. Budete mít možnosti, zvládne nebo nezvládne. Už víte, jak na to. Samozřejmě potřebujeme i počet vsazených bodů. Můžete sázet teď. A teď nám rovnou můžete prozradit své sázky. Alice? Já jsem se poučila z předchozího kola a dala jsem 300. Že to? Zvládne. Že to zvládne. Patrice? Já jsem dala 300, že to zvládne. 300, no. Že to zvládne. Marku? Já jsem dal 600, že to zvládne a děkuju Alici, i když tady pomohlo to, že toho poníka nahatýho viděla. Sázky jsou uzavřeny, přichází okamžik pravdy.
dobře. Dobrá práce. Majitelka Via a Zoutáček. Pojďte mi trošku říct, jak by měla vypadat správná drezura koní. Já se snažím spíš o volný trénink. Mm-hmm. Jestli jste si všimli, tak já jsem poníka měla bez vodítka. Ty s ním pracují doma, tak je úplně v naprosté volnosti. Takže takhle bych to nazvala, že je to spíš volný trénink, protože nemá na sobě žádnou výstroj. A pojďme laikům, jako jsem já, vysvětlit i funkci toho bičíku. Toho nějakým způsobem nebolí nebo neobtěžuje, nebo jakou to má vlastně funkci? Ten bičík to má důležitou funkci, protože slouží jako má prodloužená ruka. Abych koníkovi mohla správně ukazovat na části jeho těla, kam běžně rukou nedosáhnu, tak od toho slouží tento drezurní bičík, abych mohla ukazovat. Takže je to jenom takový jemný je dotek. Je to ukazovátko a já ráda si říkám. Bičem, oni ano, je to ukazovátko a já ráda říkám, že je to taková hůlka od dirigenta, který správně vede ten orchestr. Dobrá práce, vy jste ten orchestr vedla skvěle a proto si vy i Zoukáček zasloužíte za dnešní výkon dárek. Tak prosím, děkujeme. To je pro tebe, asi to převezmete vy. Děkuji. Ostrá vám děkujeme, obrovský potlesk. Děkujeme. Zoukáček a majitelka Via. Tak tento potlesk patří i vám, protože jste správně zaklikli možnost, že to Zoukáček zvládne. Dobrá práce, všichni jste zadali. Ano, tak se pojďme podívat na bodový stav před tímto kolem, jak jste si vedli. A teď přičteme body, které jste vyhráli. Dali jste, že zvládne. Takže Alice, momentálně 650 bodů. Wow. Krásný. Patricie 1200 bodů a Marek Němec 1400 bodů. Stále se držíš na první pozici. Děkujeme našim stálým soutěžícím, kterými jsou Marek Němec. Děkuju, hezký večer. Patricie Pagáčová. Krásný večer. A dnešní výborný, fantastický, vtipný a krásný host Alice Bendová. Pištožrout Alice Bendová. Děkujeme samozřejmě i vám u televizních obrazovek, i vám tady v sále. Dívejte se i příští týden, protože i příští týden vám představíme nové šampiony, nové rekordmany, uvidíte i nové známé tváře. A pokud byste vám hodně chyběli, můžete se podívat na naše sociální sítě. Jsme na Facebooku, Instagramu i TikToku. Příští týden opět na viděnou.